Zarecenanec, dámy a pánové, vítám vás zpět u dalšího herního videa. Dneska si zahrajeme Amnesia House of Creep. Já se rád hraju, jako malý jsem se díval na kouzelnou školku, kde byl František z fanfárie. Co mám dělat? Chapter 1, nevím. Já jsem Kristof Kolombo. Už tady poletuju židličky a musím vyřešit záhadu tohohle House of Creepu. Toto jsem rozbil, aha, to jsem rozbil, ani jsem nechtěl. A já už mám, nemám, mě to nehoří. Naštěstí máme ty škrkadla, tak si tady uděláme takový malý táboráček. No to jsem se teda nekl, kurva, on jde po mně, ale. No tam ještě stojí, aha. Já tady zatím posečkám. Já jsem profesionální let's player z Česka, pane, víte o tom? Nevíte asi, nevadí. Už je klid. Ty hajzle! Nějaké pérko, dutá jehla, no tu si můžem narvat tak možná do prdele a vyfočit se s ním na Instagram. Dobrý den! Ej! Co to je za Slendermana? Tak to nechcu. Uni! 6.00, pohoda, začínají Pokémoni, Walt Disney a kouzelný svět. Jsou zamklý ve svém romu opět znova. Já jsem tady hlídač. Nachcaný jak knírač. Ventilátor error, kurva! No nevím, nemá žádnou jinou možnost, takže si jdem semka, nebo tady to ještě někam vede. Nevede, jdeme sem. Haló, máte slivovicu? Já mám, o kurva, co to je? To vypadá jak z piškotů, nebo něco jaké piškotové hlavy. Je to takové piškotky. Jsem uvězněn, prej. Dobře. Děkuji za informaci. Děkuji. Jsem hráč her. Tak pozor. No, checkpoint, sláva dámy a páni, zvládli jsme to. A já se s vámi loučím, užívejte léta, čus. Raz, dva, tři. Já nevím, proč jsem řekl raz, dva, tři, asi proto, aby jsem dokázal, že umím napočítat do tří a že jsem tak inteligentní jedinec.